Silva Plusnárová po vítězství v poměru českého týmu v 16-0 nad Lotyšskem. Tak jak jste viděla ten zápas z vašeho pohledu? Bylo to pro mě na soustředění hodně těžké, ale holkám jsem věřila, takže jsem věděla, že vyhrajeme. Jak těžké je pro golmanku v takovémhle zápase udržet koncentraci? Hodně těžké. Člověk se musí hlavně soustředit sám na sebe a každý puk hlídat. Máte sama nějaký rituál, abyste se udržela v té provozní teplotě během toho zápasu, když vlastně na vás jde jenom, dá se říct, že byly 3 střely? No, hlavně se snažím hýbat a člověk takové klidné dýchání, abych se soustředila. Sama jste přihrála na 14. gól. Jaké to je pro vás, že jste máte vlastně jeden bod? No, holky to tak nějak domluvili, takže jsem z toho byla překvapená, ale jsem ráda, potěšilo mě to. Máte v týmu za to nějaký sazebník? Čeká vás něco, nějaký rituál nebo něco, že budete muset udělat? Tak to nevím, co holky nachystají, tak uvidíme. Odpoledne vás čeká, no večer vás čeká Francie, to už asi bude jiný zápas, co to očekávat? No, bude to velký boj, ale věřím, že jsme na to připravené a dáme góly a vyhrajeme.